Zimní fotbalová přestávka zamávala na pozdrav a v sobotu 16. března 2019 nastupovali fotbalisté SK Štětí v červených dresech ke svému druhému a prvnímu letošnímu domácímu utkání. Před týdnem na hřišti ASK Lovosice vyhráli 2-0 a nyní je na stadionu ve Štětí čekal zachraňující se poslední celek tabulky FK Jiskra Modrá SK Hrobce. Začátek připomínal ještě zimní spánek. Obě mužstva kopala jen málo nebezpečné rohy, za Modrou Jan Dědič odvrátil Jiří Vacek a ani dorážka se neujala. Stejnou výhodu měl na druhé straně i Tomáš Belák, ale nikdo z jeho spoluhráčů nedokázal trefit balón a usměrnit dozívající branky. Mnohem nadějněji už vypadal v 17. minutě centr Jakuba Slavíčka, který přistál na hlavě Tomáše Písaře a brankář hostů Milan Matějka musel natahovat ruce jako pavouk, ale odvrátil míč na roh. Domácí postupně začali zvyšovat obrátky. Správnou cestu si hledala střela Slaničky, ale skončila ještě jen rohem. Pak už to ale přišlo. Na centr Marka Fausta si nejlépe počíhal Pavel Fary a na dvakrát míč dopravil do sítě na 1-0. Střele z kopačky Tomáše Klinského diváci zpočátku moc pozornosti nevěnovali, ale když se balon přiblížil k brance domácích, tak to v hledišti zašumělo. Chyběl jen kousek a mohlo být zlé, teda pro Štětí. Úvod druhé půle byla pro diváky nuda. Roh Marka Fausta odvrátil hostující brankář roštěpem a ani trestný kop hostů neskončil nebezpečně. Zajímavé věci se začaly dít až pak. Běžela 72. minuta, střídající Vojtěch Šotola našel dlouhým míčem před brankou spoluhráče s těžko vyslovitelným jménem Alexandra Slighouskyho, který napoprvé trefil jen obránce, ale po dorážce už mohl slavit vyrovnání na 1-1. Domácí to tak nechat nechtěli a vedení si chtěli vzít zpět. Dokonce už ale moc nezbývalo. Hlavička Slaničky skončila těsně vedle, dalekonozným projektilem se představil Dominik Beruška, ale ani on se hrdinou zápasu nestal. Hosté výsledek 1-1 ubránili a šlo se na penalty bojovat o další bonusový bod. Hosté se ujali vedení 1-0 brankou Bohuslava Matise. Na 1-1 s klidem srovnal Tomáš Belák. Zahanbit se nenechal Tomáš Fejfar 2-1. Svůj den měl Jiří Vacek a srovnal na 2-2. Do vedení dostal hostý Jan Dědič 3-2. Klid našel i Dominik Beruška a srovnal na 3-3. Pak se šlo na čtvrtou sérii a hostující Alexander Slighousky poznal, že tyč není správně postavená. Získat náskok jedné branky mohl Rudolf Slanička a také to potvrdil, když upravil na 4-3 pro Štětí. Střelit gól musel Vojtěch Šotola, ale balón jako dárek poslal cestujícím na pravidelné letecké lince Berlín-Praha. Pro domácí je zít 2 body ztrátou, chtěli 3. Spokojení s bodem byli ale hosté, kteří ve Štětí naposledy bodovali v roce 2011. Vedoucí hostujícího týmu pan Michalec, jak je spokojen s výkonem a co říká na bod ze Štětí? Dneska i jako trenér, až 3 dny před mistrákama nám pan Fejfar položil funkci trenéra a ty dobrý jsou obsazený, tak ty špatný jsme nechtěli, tak jsem to vzal. No, udělal jsem 4 body ze 2 zápasů a ve Štětí je to zlatý. No, jakou taktikou, nebo splnilo se to, co jste, jako teda říkáte, trenér naordinoval? No, věřil jsem na bojovnost manšaftu a naštěstí my jsme ho měli dneska. To štěstí jsme měli. Paštětí 60 na 40 bylo lepší jak my. Vybojovali jsme minulý týden v Lovosicích 3 body. 3 body zvenku výborný, tak jsme počítali dneska taky s 3 bodama. První poločas docela dobrý, a druhou půlku už jsme nastoupili jako za stavu 1-0. Si myslím, že to bylo uspokojený moc to mužstvo. Nedostávali jsme se do nějakých náběhů a dlouho jsme drželi balón a strašně malej pohyb bez míče. Jako to takovýma soupeřama je musíme přehrát. Měli bychom vyhrát. No. Stačil jeden gól asi a rozpadli se a jenomže pak jsme dostali góla z těch smolných, no bohužel. No. Aspoň na penalty, potom 2 body, no, nedá se nic dělat. V neúplné tabulce se toho moc nezměnilo. SK Štětí je na 4. místě, na 1. místě s velkým náskokem 9 bodů vládnou Louny. Velký boj bude ale o nesestupová místa. Od 13. do 16. místa je rozdíl 2 bodů. V pořadí té je Spartak Perštejn, FK Dobroměřice, FK Jílové, FK Jiskra Modrá, SK Hrobce. SK Štětí zajíždí v příštím 18. kole 23. března na hřiště FK Jílové, kde je výkop v 15 hodin. A další domácí zápas se hraje v sobotu 30. března, kdy v 10.15 přivítá nováčka přeboru FK Dobroměřice.